Takže ahoj, vítejte u mého dalšího videa. Jak vidíte, tak tady dělám Create a Reading Club, takže dělám si klub. A taky jsem StarRider, takže mě vidíte v Silver Glade Village a můj klub se bude jmenovat Jumping Red Riders. Původně jsem tam chtěla úplně něco jiného, ale to už bylo zabrané. Tohle zní taky dobře a tak jo. Nemusíte se bát, že vás nepřijmu do klubu, nebo tak, ano, přijmu vás, nemusíte se vůbec strachovat. Přijmu všechny, je to pro StarRidery i neStarRidery. Takže tak. A jdeme vytvořit takže Create a Reading Club. Takže mám klub. Vidíte? Mám klub. Haha. Klub Turndar Information. Tady celé ještě upravím. Nemám teďka moc času na upravování. A tak, takže... Takže tohle bude asi pro tenhle díl všecko. Doufám, že budete chtít do mého klubu nového Jumping Riders. A taky jsem vám chtěla říct, že umlouvám se, že natáčím přes mobil. Nejsem jaksi doma. Nemám svůj počítač, takže nemůžu točit přes Fraps a nějak to upravit. Vyjde to asi několik dní po uvedení klubu. Možná měsíc. No, to je jedno. Takže budu se s vámi těšit u dalšího videa a ahoj!